Krásný den, krásný den. Tato nahrávka, tato meditace bude věnovaná všem, kteří procházejí obdobím buď poškozením zraku, nebo nějaké ztráty zraku, ať je to z psychosomatických příčin, nebo z genetických záležitostí. Tak tato nahrávka bude věnovaná pro léčení našich očí, tak aby jsme dobře a ostře viděli a abychom pochopili, že v podstatě život máme ve svých rukou, nebo spíše zdraví ve svém energetickém poli, centru. A všechno můžeme vlastně řídit my, naše tělo, naše zdraví, naše myšlenky, naše pocity a emoce. A v podstatě se i dívat do věcí, které způsobují poruchy zraku, nebo nějaké zákaly, nebo nějaké prostě záležitosti, které ovlivňují naše ostré vidění. A toto je důležité si připomenout a mít je na mysli, že v podstatě je potřeba přijmout zodpovědnost za to, co si člověk v životě dělá. A někdy se může zrak zhoršit vlivem vnějšího prostředí. A samozřejmě vlivem fyzického zatížení, kdy vlastně můžeme něco třeba i špatného přijmout z toho vnějšího okolí, tím myslím klimatem, přemíra slunečního záření, také i nějaké třeba i to, co konzumujeme. I v jídle je možné přijmout nějaké věci, které ovlivňují vlastně psychosomatiku a následně i zrakové centrum, se kterým budeme dneska pracovat, se kterým navážeme kontakt tady v zátelku, zrakové centrum, a také můžeme třeba i být v nějakém prašném prostoru. Nebo je kolem nás spoustu virů a pokud vlastně jsme třeba v období, kdy procházíme nějakou bolestí a nějakým psychickým oslabením, protože psychické oslabení, to oslabení naší duše, kdy vlastně si nějakým způsobem ještě ubližujeme, tak může mít i za následek oslabení našeho imunitního systému. No a vlastně, když máme oslabenou imunitu a jsme v nějakém takovém psychickém rozpoložení, těžkém období, emočním a mentálním, kdy vlastně nevíme, co s tím, nevíme, co se svým životem. Může to být v oblasti partnerství, v oblasti stresu a strachu, který na nás působí, působily, tak vlastně to se může odrazit potom v nějakém ostrém vidění, nebo můžeme napříjímat z okolí nějaké viry. A v podstatě ty viry se můžou vlastně projevit i jako třeba dočasná ztráta nebo zraku, nebo dočasná mlha v očích, nebo i krátkozrakost, dalekozrakost, která i může souviset s naší genetickým zatížením, co jsme zase přijali ve svých buňkách od svých předků. Ale většinou to prostě je souvislost s mentálním programem, s mentálním nastavením, se způsobem mysli, s hodnocením, s přesvědčením, s mnoha přesvědčením, který v sobě v nevědomí máme, které si ani zdaleka neuvědomujeme. No a to je takový globální komplex. Takže co ovlivňuje náš zrak? Ještě jednou si to shrneme. Je to teda psychosomatické, no ale pak jsou to i ty fyzické vlivy, když somatika těla, psychika a soma nejsou v té síle a rovnováze, v plném zdraví, kdy se rozhodneme opravdu být zdraví a uzdravit si zrak, na to máme právo od malinka. Máme právo vidět, cítit, slyšet. A když si vlastně tenhle ten dar, tyhle ty schopnosti zavřeme
z pocitu bolesti, z pocitu strachu, z pocitu nedůvěry, tak to se potom odrazí v našem životě. Takže my dneska znovu budeme napřijímávat sílu, budeme se propojovat se zrakovým, sluchovým centrem, s vnímáním a cítěním. Budeme pracovat i s mozkem, s levou mozkovou hemisférou, pravou mozkovou hemisférou, s psychosomatikou, tak abychom postupně uvolňovali všechno z našich buněk, DNA, abychom se osvobozovali i od lidí, kteří třeba na nás nevědomně působí zvnějšku, třeba v rodinách, kde i nemáme hranice s druhými lidmi, nebo kdy chceme těm našim nejbližším pomoct a možná od nich i napřijímáváme jejich třeba vážnější komplikace, které potom nevědomně neseme za ně. Někdy i můžeme nevědomně pracovat za ty druhé. Vy, co třeba jste takový oduševnělí a máte otevřenou cestu, duchovná cestu, alternativy, cestu vědomého uzdravování a jste velice citliví, vnímaví a jste takové dobré dušičky, že hodně soucítíte se svým okolím, říkáme tomu empatie, tak někdy můžete mít tendenci od těch druhých, o ty druhé více pečovat, mít je více rádi a chtít jim pomoct, protože vlastně už třeba umíte pracovat s energií, umíte třeba pomoci, ale někdy můžete vlastně napřijímat i z toho okolí nějaké energie, které se nevědomně usadí i ve vašem energetickém těle a poli a to může vlastně ovlivňovat vaše vidění, zorné vidění, vaše zorničky, váš ostrý zrak, vaše vnímání a cítění. Takže i někdy nějaké pocity empata nemusí být jeho, ale může to být pocit v rodě, pocit od těch nejbližších, kterými milujeme, na kterých nám záleží a od kterých někdy můžeme napřijímat, nastahovat vlastně jejich bolesti, strachy, podvědomě to můžeme dělat. Takže to jsou i také psychosomatické příčiny, třeba špatného vidění, zraku. No ale a samozřejmě i naše emoce a nespracované pocity, když něco nechceme v našem životě vidět, nebo někoho vidět, nebo něco vidět, nebo i přesvědčení, že život je zlý, život je komplikovaný, život je tíživý, tak jako třeba naše myšlenky. A to spouští samozřejmě emoce a pocity, těžkosti a tím se nám může také zhoršovat zrak, sluch, čich, hmat. Všechny tyto vlastně dary, všechny tyto schopnosti, se kterými budeme dneska pracovat. Ale já bych tuto meditaci s požehnáním lásky, s požehnáním míru, s požehnáním všeho a všech, se kterými pracuji, se kterými jsem ve spojení, a s otevřením si ještě více schopností léčit druhé, léčit sebe, v důvěře a víře, že je to ta správná cesta, že to není hrané divadlo, ale že to je opravdu moje důvěra v mou práci, v mou cestu, v to uzdravit se v jakékoliv oblasti v životě a jakoukoliv část mého těla. Přijímám za ní zodpovědnost teď a tady. Takže i vy, pokud máte problémy s očima, zavřete si oči a přijměte si zodpovědnost za to. A že je to moje cesta, abych to dopověděla a že to není nějaké hrané, přehrávané, ale že to je opravdu, že mám opravdu dar léčit sebe a ostatní. A že se této cestě ještě více otevírám a že si ji otevírám a že se toho nebojím někde v podvědomí, že bych mohla ublížit sobě nebo někomu a že to, co na mě třeba i působí, něco, co třeba nechce, abych se uzdravila a abych mohla uzdravovat ostatní, převzít si tu moc, léčit, tak toho se taky dneska chci vzdát a zbavit a chci si to i zvědomit. Takže i jestli vy to máte, jestli na vás něco nevědomě působí, že na nás může působit opravdu temnota, strachy, démonické aspekty, strachy okolí, nedůvěra okolí, nevěřícnost, ale i neochota se učit a léčit, neochota měnit způsoby mysli, neochota měnit sebe, neochota měnit svůj život, pustit to, co nás tíží a zatěžuje, pustit se toho. Takže co vás teďka tíží a zatěžuje,
Mějte zavřené oči a pusťte teď hned. Takže já předávám afirmaci. Zbavuji se veškerých pout k lidem, k matce, k otci, k těžkostem. Zbavuji se veškerého zatížení v mém organismu, v mých myšlenkách, v mé DNA, v mých buňkách, mého naprogramování těla na stáří a přijetí možná i vzorce chování, že se stářím se vlastně věk opotřebuje, že se mé oči opotřebovávají. Nahrazuji afirmací. Mé oči se uzdravují. Mé oči zaostřují. Můj zrak je naprosto zdravý. Beru si svou schopnost, své právo vidět. Tady a teď jsem rozhodnutá vidět vše. Vidět vše v mém zorném poli. Léčím svoje zorničky, svoje sítnice. Léčím svoji duši. Léčím svoje buňky. Léčím a uvolňuji všechny programy, které mi nedovolují vidět. Vidět sebe. Vidět se. Vidět svoji rodinu. Vidět své přátelé. Dobře vidět. Vidět. Všechno vidět. Uvolňuji strach z nedostatku. Uvolňuji se v programech méněcennosti. Uvolňuji a přijímám svou lásku, svou práci právě teď. Uvolňuji všechny staré, naprogramované buňky v těle, tíživé myšlenky, v buňkách, DNA, v kostech, v kloubech, v zádech, v páteři. Navazuji kontakt s léčivou silou, s léčivou duší, s léčivou energií, která vstupuje do mé či, do mé pánve, do mé páteře, do mých kostí a kloubů. Uvolňuji se. Uvolňuji naprogramované programy, které mi nedovolují dobře vidět. Právě teď a tady jsem učinila rozhodnutí vzít si svoji schopnost vidění. Schopnost, která je tak přirozená. A také důvěru ve svoji cestu. Důvěru ve svoji práci. Důvěru. Vstřícnost mé mysli. Lásku k mému tělu. Lásku k mým buňkám. Lásku v srdci. Lásku v buňkách. Lásku v DNA. Přijímám lásku do naprogramované mysli. V naprogramovaném teďka těle, které je energeticky zatížené, bez schopnosti vidět, na 100% vidět. Beru si tuto schopnost, přijímám ji a zároveň cítím lásku. Cítím a vidím, slyším své anděly, slyším své průvodce, slyším pozitivní myšlenky. Jsem zdravá, jsem v srdci.
Jsem v přejícnosti druhým lidem, aby byli zdraví, aby byli sebevědomí. Aby se propojili sami se sebou a začali si vážit sebe tak jako teď já, svého života. Aby si otevřeli schopnost vidět. Otevíráme schopnost vidět. Vidět v srdci. Vidět. Dovolujeme svým očím vidět. Dovolujeme svým buňkám energetizovat, regenerovat, uzdravovat oči, oční sítnice, panenky, všechny oční zákaly, mlha odchází, všechna bolest z očí, únava, všechno bolavé mě opouští právě teď. Začínám vše vidět. Propojuji se se schopností vidět. Léčím své oči. Dalekozrakost. Dýchám. Nadechuji se do svých plic. A vydechuji dolů do země. Nádech. Výdech. Nádech a výdech. Navazuji kontakt s léčivou silou. Působím do oka, do levého oka, do koutku levého oka. A zároveň v těle i do krevního oběhu, do krve, do srdce, do krevních destiček, do plazmy, k vyčištění mého energetického systému, mého naprogramovaného těla, mysli. Čistím všechny infekce, záněty, zloby, emocionální výkyvy, strach, nedůvěru, bolest. Nadechuji znovu nosem. Vydechuji do země. Nadechuji nosem. Vydechuji do země. Léčím, uzdravuji svoje oči. Oční sítnice, levé oko. Od koutku oka, vnitřního koutku oka. Působím léčivá energie do očí, do oka i do pravého oka. Jakýkoliv zánět, jakékoliv informace teďka vnímejte, které souvisí s vaší dalekozrakostí, ale i krátkozrakostí, zhoršováním paměti, strachu, degenerace mozkových buněk. Že pokud se zhoršuje paměť, mozek, aktivujeme mozkovou činnost. Soustředíme se vzadu na zátylek a vnímáme v zátylku energii. Vnímáme mozkové centrum. Navazujeme kontakt s mozkovým, sluchovým, zrakovým centrem vzadu, na hlavě,
oblasti zátylku. Cítíme energii, cítíme spojení se zrakovým centrem. V levém oku léčíme všechno. Záněty spojivek, nevědomé poruchy zraku. Prostupujeme do vědomí tak, abychom si vše zvědomili, abychom vše viděli, abychom vše vyřešili, abychom se postavili do síly. Znovu vidět sebe, vidět svou cestu, vidět, co si nedovoluješ, milá dušičko, vidět. Stejně tak pravé oko od očního teďka od začátku oka, celé oko. Oční nervy, uvolnění očí, rozpuštění všeho, co je ve voku, ve očích, co nám brání ostře vidět, zaostřit, mít naprosto zdravý zrak, oční rohovka, oči, bolest. Uvolňujeme bolest z mysli, ze situací, ve kterých jsme. Nevědomou bolest, kterou jsme třeba přijali i od předků. Oční rohovka, paměť, mozek, regenerace paměti, napojení se na svůj zdroj, zdroj Boha, zdroj božství, zdroj paměti. Ale také emocionální tělo, uvolnění emocí, které jsme potlačili ze strachu. Je vidět, ze strachu se vidět, ze strachu se neprojevovat. Oko, oční sítnice, sliznice, ale také kapiláry a cévy v mozku. Jednota, síla, uvolnění očí, uvolnění páteře, pánve, boků, zad, regenerace, kostní dřeně až do kostí, uvolnění, důvěra, měkkost oku, práce se slznými kanálkami. Mé oči se zvlhčují, jsou měkké, hebké, krásné, zdravé. Mé oči se změkčují, jsou hebké, zdravé, plné světla, lásky, pochopení, zdraví. Vypouštím ze svého energetického těla a pole myšlenky, které mě vedou do nesnází, které mě vedou do ztráty sluchu, zraku, paměti, regenerace mozkových buněk, regenerace DNA, zostření. Zostřuji svůj zrak. Mé oči, mé oči, mé oči, mé oči. Přijímám své oči, miluji své oči, vnímám své oči, soustředím se jenom na své oči, na své levé oko v koutku, na své pravé oko v koutku, na rohovku, na buňky v očích. Čistím své oči, čistím svou paměť. Mé oči jsou otevřené. Mé oči jsou zdravé. Uzdravuji vědomě své oči. Teď a tady rozhodnutí. Přijímám lásku. Přijímám světlo do očí, do očních bulv. Omlazuji své oči, zostřuji zrak.
Tam, kde je zhoršení zraku, uvědomuji si vše s tím související. Uvolňuji přesvědčení, že když se dívám do počítače, do mobilu, do čehokoliv jiného, že se mé oči opotřebovávají. Mé oči jsou zdravé, mé oči jsou zdravé. A díváním se do počítače, do mobilu nebo čtením, čímkoliv jiným, se můj zrak zlepšuje. Můj zrak se zlepšuje. Můj zrak se zlepšuje. Vidím. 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 Já se vidím. Já to vidím. Já to cítím. Já to žiji, já jsem. Můj zrak se zlepšuje. Přijímám afirmace. Vnímám a cítím, jak všechno odchází z mého energetického těla, z mých očí. Jsem v daru viděti, slyšeti, mluviti, řeč těla. Vidím. Bože, já tě vidím. Bože, já tě slyším. Bože, já tě přijímám. Ve svém těle, ve svém srdci, ve své mysli. A to, co jsem nechtěla vidět, prosím, aby mi bylo teď ukázáno. Koho jsem nechtěla vidět. Aby mi bylo teď ukázáno, předáno k uzdravení příčiny špatného zraku, dalekozrakost, krátkozrakost, rozostřené vidění, mlha, bolest, aby byla ve mně uvolněná, abych si ji uvědomila. Teď se soustřeďte na všechno, co bude proudit, informace, které k vám proudí, energie, která k vámi prochází. Ještě uvolňujeme spánkové centrum, apnoe, mozkové centrum, mozkové dráhy, mozek, restart, buněk, DNA, restartování zrakového centra, sluchového centra, zraku, restart buněk, uvolnění strachu v podvědomí, nevědomí, regenerace, výživa, výživa pro váš mozek, pro vaše oči, pro vaše buňky, pro vaše DNA, výživa. Tam, kde degeneruje tělo, regenerace, restart, restart mozkových buněk, restart mozku, restart, očištění těla, očištění mozku, očištění a sebepřijetí v situacích, které jste nechtěli vidět, nemohli řešit, vyřešit, pochopit, uvolnit. Uvolnění stresu, oxidačního stresu. Uvolnění spánkového centra. Uvolnění hlavy. Uvolnění situace. Mozek, cévy, srdce, tělo, kapiláry. Životní síla a energie proudí do srdce, do těla, do mozku, do mysli, do očí, do levého oka, od koutku, přes cévy, levé oko, duhovka, rohovka, sítnice, cévy v oku, jemné cévky, krevní oběh, vyčištění, prosíme o vyčištění všech programů, které nám nedovolují vidět vše. Energie proudí do oka, od očního koutku k
k panence až do zadní části, až k dalšímu koutku oka. Oko se regeneruje, oko se uzdravuje, oko se léčí, oko. Vypuštění, vyčištění mozku a znovu napojení na životadárné proudy, síly světla, které uzdravují duši, uzdravují mozek, centrum vzadu na hlavě, zrakové centrum. Ale také sluchové centrum, zrak, levé oko. Stále proudí energie do levého oka. Vyčištění paměti, buněk, centrální nervové soustavy, nervů v oku. Vyčištění a znovu napojení na svůj zdroj. Uvolnění oka. Teď si můžeme vzít ruku zvednout a položit si na levé oko. Zvědomit si levé oko. Prosíme o léčení oční rohovky, oční duhovky, paměti, strachu, koncentrace, uvolnění bolesti, uvolnění ztráty paměti, uvolnění ztráty zraku, dalekozrakost, krátkozrakost, rozostřené vidění, zákaly v oku, špatné vidění. Léčíme oko. Máme teďka tu sílu a moc své oči uzdravovat. Dát si prostor, léčit své oči, levé oko. Ještě pracujeme. Energie proudí do očního bělma, do oční sítnice, do zraku. Regenerace, restart. Uvolnění duchovní slepoty, uvolnění duše, uvolnění strachu v podvědomí vidět. Vidět, čistit, léčit. Uvolnění strachu, který nás paralyzuje. Paměti. Uvolnění bolesti. Uvolnění všeho, co nemůžeme ve svém životě vidět. Chtěj vidět. Přeji si vidět. Přeji si cítit. Přeji si vidět. Uvolnění oční duhovky a rohovky. Uvolnění všech komplikací. Uvolnění všeho, co na nás působí zvenčí. Stále působíme do levého oka, do oční duhovky, do sítnicí. Nadechuji a vydechuji. Nadechuji a vydechuji. Ruku položím na srdce a zároveň i na třetí oko. Spojení. Srdce, třetí oko, co potřebuji vidět, co potřebuji ve svém životě vidět, teď a tady. Koho potřebuji vidět, co potřebuji slyšet, co potřebuji cítit, tak aby se moje oči, moje oko, moje oči, moje dalekozrakost, krátkozrakost
ztráta hlasu, ztráta sluchu, ztráta vidění, tak abych se uzdravila, co potřebuji teďka za informace, co potřebuji ze sebe vypustit, koho potřebuji pustit, s kým se naopak potřebuji spojit, co potřebuji udělat. Pravá ruka spočívá teďka na korunní čakře, na hlavě a levá na zrakovém věmu. Levé oko stále. Nadechuji a vydechuji, působím do zraku, působím do srdce, do těla, do myšlenek, vyčištění mysli, vyčištění zraku, vyčištění slepoty, vyčištění od všeho, co by mi nedovolovalo používat naplno svou schopnost vidět, cítit, slyšet, mluvit. Působím ještě do nervových tkání, do poruch spánku, metamorfóza, nová energie, v páteři, v pánvi, v kostech, v kloubech, zrakové centrum, spojení s očí, s levým okem. Ruce jsou teď na spánkových centrech, na spánkovém centru. Oči jsou stále zavřené. Nadechuji a vydechuji lásku, klid. Propouštím a vypouštím ze svého metabolismu toxické látky, jedovaté vlivy, toxické energie, chemie, prášky, kdy jsem kdy jedla, chemii, nebo i v potravě přijmula, ve vodě, nevědomně. Čistím myšlenky, čistím sítnici v oku, čistím kapiláry a cévy, mozek. Energie protéká, energie proudí do mozku, do centrum, vzadu na hlavě, do zraku, do zrakového centra a zároveň pravé oko. Uzdravení, vyčištění od koutku oka přes sítnice, duhovku, rohovku až k druhému koutku oka. Jedno oko můžete mít samozřejmě možná zhoršení než to druhé. I když se vám horší paměť, když si nepamatujete, takže i restartujeme paměť. Možná jste chtěli někdy na něco zapomenout. Zhoršení paměti, zhoršení zraku, pořád zrakové centrum, pravé oko, pravá oční duhovka. A já i navazuji dneska kontakt s šamany a léčiteli v Jižní Amazonii. Prosím o spojení, aby byli u tady toho přenosu. Ruce si můžete už položit tak, jak potřebujete, aby nám pomáhali léčit, uzdravit. Schopnost vidět, schopnost cítit, schopnost vnímat, pravé oko, stále pravé oko, levé oko. Oční sítnice, obě oči zapojíme. Tam, kde se zhoršuje zrak, paměť, koncentrace, možnost se soustředit. Uvolnit i tlaky. Tlaky v oku, v očích. Tlaky v mozku. Tlaky na to se soustředit. Koncentrace. Uvolnění veškerého tlaku, které působí na mozek, na centra vidění. Uvolnění tlaku, uvolnění srdce. Uvolnění paměti a myšlenek. Uvolnění. Koncentrace. Živá voda, živá síla. Proudí.
do mysli, do srdce, do cév, do kapilár, do očí, do paměti, koncentrace, láska proudí, do mozkového centra, do zraku vidění, do zraku, zrak. Napojuji svůj zrak na svůj zdroj a prosím o uvolnění všeho, co mi nedovoluje vidět, spát a odpočívat, regenerovat. Uvolnění i spánkového centra. Propuštění strachu. Že nemohu dobře vidět. Naprogramování na strach, na úzkost. Možná i na deprese, úzkosti, se zhoršení paměti, strachu. Uvolňuji těžkosti z mého podvědomí, nevědomí, myšlenek. Strach ze ztráty zraku. Schopnosti dobře vidět, dobře se soustředit. Uvolňuji paměť, koncentrace. Uvolňuji mé staré já. Uvolňuji se v srdci, v těle, v mozku. Uvolňuji mé naprogramované buňky. Uvolňuji se. Napravuji se. Uvolňuji se v nevědomí. Nadechuji a vydechuji. Nadechuji a vydechuji. Nadechuji a vydechuji. Si můžete vzít, pokud máte po ruce krystaly, své oblíbené krystaly, položíme si je na oči. A budeme jenom dýchat s vědomím, že uzdravujeme svůj zrak, své levé oko, pravé oko. Takže prosíme všechny na nebe vzaté mistry, anděle, léčitele, všechnu moc a sílu si bereme zpátky k uzdravení zraku, uzdravení očí, uzdravení podvědomí, nevědomí, myšlenek, srdce, těla, mozku, cév, života, všech oblastí, kde selhávají naše oči, kam nemůže naše duše prostoupit, teď a tady. Naše duše prostupuje, otevírá oči, otevírá zrak, otevírá lásku, otevírá bloky, vidět, cítit, milovat, tvořit, žít ze své čisté síly a energie. Uvolňuje bolesti, zablokované buňky, DNA, degenerace, veškeré mutace, veškeré bolesti a strasti, starosti o druhé, o sebe, o svůj život, o svou budoucnost. Uvolnění tady a teď, právě teď. Volám na nebe vzaté mistry, archanděly, Rafaela, Uriela, Metatron a Sekinach. Volám na nebe vzaté léčitele, mistry, učitele, aby mi pomohli, aby nám pomohli uzdravit své oči, orgány v těle a vše, co souvisí s nedostatkem, zhoršením paměti, zraku, sluchu, čichu, hmatu, uvolnění. Uvolnění zraku, uvolnění paměti,
Uvolnění toho, co s námi nesouvisí, co jsme třeba přijali od okolí, co neseme za druhé, za maminku, za tatínka, za bratra, za rodiče, za děti, za generace nazpátek. Nádech a výdech propouštíme do země. Všechna cizí napojení, všechny vlivy, všechno, co na nás působí. Zvenku od lidí, kteří trpí, procházejí špatnými zkušenostmi, kteří nás podvědomě možná poškozují. Svými negativními vlivy na nás. Co všechno poškozuje náš zrak, kde se poškozujeme, kde si nedovolujeme žít a tvořit. Všechno trápení, všechna karma, všechno nepřijetí v srdci, v těle, v kostech, v kloubech, v životě. Rozpuštění, pročištění, vyčištění těla, vyčištění buněk. Regenerace očí, mozku, DNA buněk, koncentrace, vyčištění, propuštění, uzdravení, vyléčení svého mozku, těla, regenerace zrakového centra, regenerace zraku, mozku, buněk, odpočinek, vyčištění, vypuštění jedovatých toxických myšlenek, jedovatých toxických myšlenek, všech jedů, emocí, pocitů, strachu, uvolnění, osvobození, vypuštění z DNA, buněk, koncentrace. Své kameny si teďka můžete vzít do rukou a položit je vedle sebe. Přes noc si je dejte do vody, než budete znovu pokračovat v této práci. A dejte do nich přání. Tyto kameny budou sloužit k napravení paměti, uvolnění strachu v podvědomí, uvolnění pocitu nedostatku, zhoršení paměti, zhoršení strachu, zhoršení paměti, zhoršení zraku. A budu s nimi léčit svoje krásné oči. Ruce jdou do mudry, do střechy. Přijímáme klid, mír, lásku, rozproudění v buňkách, uvolnění i nějaký třeba útoků, kdy si na vás třeba byly spáchány někdy. Útoky od lidí, kteří vám třeba nepřáli nebo nepřejí, kteří vás nechápou, nerozumí, kteří vám nepřejí se uzdravit, kteří vám nepřejí žít svůj sebehodnotný život, svůj hodnotný život, svoji duši, svoje srdce a svoje tělo. Spojujeme nyní, tady a teď do světelné vibrace, do síly. Uvolňujeme ztrátu paměti, ztrátu zraku, sluchu, hmatu, čichu, ztrátu ohebnosti, opěrný systém, koncentrace, čištění myšlenek, lymfatického systému, rozproudění, teďka i metabolismu všech látek, vitamínů, minerálů, proteinů, všeho, co tělo potřebuje. Rozproudění a výživa metabolismu, rozpuštění tuků, koncentrace, vyčištění DNA, vyčištění buněk, koncentrace, paměti, uvolnění strachu toho parazita, který nám blokuje žít, mít zdravé oči, zdravý mozek, zdravá centra vzadu v mozku na hlavě,
zdravé oči. Více žít a radovat se. Uvolnění, rozproudění, koncentrace, pozice namaste, mudra namaste. A znovu, levá ruka může jít na čelo, pravá na centrum vzadu, v mozku, vzadu v lebce, na hlavě. A jenom dýchám. Nadechuji a vydechuji, čistím. Mentální tělo, myšlenky, které mi nedovolují vidět, cítit, být, žít, radovat se, koncentrace, uvolnění mozkového centra, uvolnění zrakového centra, vize, vidění, levé oko, levá ruka jde na levé oko, pravé oko, nádech a výdech, nádech a výdech. Úplné otevření zrakového centra. Plné otevření zraku. Bůl v očích. Zrakového centra v mozku vzadu na hlavě. Přijímáme energii. Otevíráme schopnost vidět. Výborně vidět. Výborně cítit. Intuici. Uvolnění strachu, emocí a pocitů, které nám blokují. Vidět svůj život. Vidět, co se v něm odehrálo. To, co nám zhoršuje paměť. To, co nám zhoršuje zrak. Vidět svůj život. Vidět se. Vidět všechny lidi. Vidět. Cítit, žít. Ruce si položte zase tak, jak je vám pohodlné. A jenom zase čistíme oči, paměť, DNA, buňky, strach, emoce a pocity, vyčištění těla, vyčištění podvědomí. To, co všechno tlačí na naše oči, strach, vyčištění od nemocí, od parazitů, od neschopnosti vidět. Přijímám své oči takové, jaké jsou. Přijímám své oči. Přijímám své nové oči. Oči lásky. Přijímám svou paměť. Zregenerovanou. Mysl. Zregenerované oči. Mé oči vidí, jak můj život zraje. Mé oči vidí. Mé oči jsou zdravé. Mé oči jsou napojené na životadárnou sílu, která je vyživuje, uzdravuje, očišťuje, proměňuje. Mé oči jsou uzdravené. Mé oči jsou přijaté. Mé oči vidí. Mé srdce cítí. Má duše žije. Mé oči vidí sebe. Mé oči. Archanděl Rafael je tady. Uriel. Metatron a Sekhinach, kteří nám pomáhají a posílají léčivé paprsky do mozkového centra vzadu na hlavě, do očí, do zraku, do schopnosti vidět, do schopnosti žít a tvořit. Uvolnit strach, uvolnit se pro
zraku. Uvolnění všech bloků. Uvolnění, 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 uvolnění. Tady a teď. Světlo a slunce prostupuje do mé DNA, do buněk, do či, do páteře, do hlavy, do myšlenek, do mozku, do těla, do srdce, do cév, do kapilár. Čištění, cév, cévy, mozek. Čištění centrální nervové soustavy, posílení obrany schopnosti těla. Mozkové centrum, vzadu na hlavě, mozek, centra vidění. Dostávají teďka nádhernou léčivou sílu a energii. Vitalita, revitalizace, regenerace. Tam, kde mé tělo degeneruje, kde je oslabené oči, oslabený zrak. Všechna nepřejícnost od druhých lidí, kteří nevědomě vysílají a nepřejí ti vidět, nepřejí ti tvůj život. Všechna závist, zášť, předpářka, nepřejícnost, bolest druhých lidí, kterou si napřijímala do svého zorného pole. Uvolnit teď, tady. Prosím archanděla, Rafaela, Uriela, na nebe vzaté mistry a léčitele, učitele, aby mi pomohli uvolnit negativní vlivy, nepřejícnosti od druhých lidí, kteří mi nedovolují být v radosti, v lásce, v těle, v mysli zdravá. Všechna prokletí, nepřejícnost z vnějšku, které nevědomě přijímám. Všechno, co není mé, teď odchází z mého zorného pole, z mých očí, z mé paměti, z mého energetického systému. Odpojení od nepřejícnosti, od pomluv, od lidí, kteří jsou bolaví, kteří jsou nemocní, kteří jsou nepřejícní, kteří nepřejí druhým být zdraví, šťastní, vědomí, bohatí, zkušení. Všechno odchází z mé nervové soustavy, z mého těla, z mých buněk, z mé DNA. Všechno, co mě poškozuje, zvnějšku, co nevědomě přijímám. Odpojení od lidí, kteří tě poškozují, kteří ti nepřejí, kteří nepřejí tvé rodině, kteří jsou nemocní. Takže Metatron teď bere velký meč a usekává všechna pouta k lidem, kteří jsou nepřejícní, kteří jsou nemocní, kteří vám nepřejí, kteří vám posílají myšlenky strachu a kteří vám nepřejí být šťastní, zdraví, veselí, pohodoví, milovaní. A všechno, co napřijímáte od okolí, abyste i druhým třeba ulevili nevědomně. Takové ty programy spasitelské komplexy. Pomoci druhým uvolňujeme ze svého zorného pole, ze svých očí, ze svého vidění. Mé oči se uzdravují, má duše prostupuje, má láska, má láska, má láska. Mě otevírá. Otevírá mě oči. Uzdravuje mé oči. Uzdravuje mé tělo. Uzdravuje mé myšlenky.
Uzdravujeme emoce a pocity. Mé nemocné orgány. Oči. Uzdravuji oči. Soustředění. Jen na oči. Na paměť, na strach. Strach, který mě ovlivňuje. Otevírám mozek. Buňky. Koncentrace, hypotalam. Otevírám své vidění. Prosím o navrácení zraku. Uvolňuji se ve zhoršování paměti a zraku. Uvolňuji naprogramované tělo. Na nemoc. Nemoc si pomoci. Nemít moc se uzdravit. Uvolňuji tady a teď. Všechny programy. Nevědomé, nevědomí. Očištění paměti. Tak, krásně ještě spočineme. Uvolněme hlavu. Třetí oko, myšlenky, paměť. Regenerace, odegenerování mozkových buněk. Degenerování zraku. Vyčištění. Vypuštění z těla toxických látek. Vyčištění, vypuštění. Uzdravení, detoxikace, vyčištění. Ještě čistíme mozek, srdce, cévy. Otevíráme levou mozkovou hemisféru. Pracujeme s levou mozkovou hemisférou. Vědomě ji otevíráme. Čistíme emoce. Naše i těch druhých lidí, které jsme nevědomě napřijímali. Vyčištění. Bolesti své, ale i druhých lidí, kterou můžeme nést za ně. Vyčištění paměti. Vyčištění DNA, buněk, koncentrace na svou duši, na svou sílu, na svoje fyzické tělo, na svoje sebepřijetí tady a teď, nové síly a energie, která bude léčit oči, zrak, dalekozrakost, krátkozrakost, uvědomění si všeho potřebného, opuštění starého. Stále čistíme. Vyčištění paměti, strachu, podvědomí. Vyčištění těla, vyčištění očí. Koncentrace. Vypuštění jedovatých látek. Vypuštění jedovatých látek z ovzduší, z klimatu. Tam, kde tělo degeneruje. Degenerace. Uvolnění. Uvolnění. Probuzení, vyléčení. Vypuštění z těla. Jedů. Karmy. Vypuštění karmy, která odchází ze srdce, z myšlenek, z očí, z celého energetického systému. Pročištění daru vidět. Schopnosti vidět. Tak, budeme znovu afirmovat. Mé oči jsou zdravé. To, zdali dobře vidím, řídím jenom já, svým rozhodnutím tady a teď. Jako když Fénix povstal z popela, tak i já povstávám teďka z nevědomí, kde jsem nevěděla, proč se mi zrak zhoršuje, proč nevidím, proč mi nejde dobře vidět.
Proč mám zhoršení zraku? I já se teďka připojuji do léčivé lásky a síly k zvědomění si všeho, co potřebuji ze svého těla propustit, uvolnit, co potřebuji změnit, co potřebuji udělat pro to, aby se mé oči uzdravily. Jsem v rozhodnutí a síle udělat to teď hned. Všechny změny, které potřebuji udělat. Čemu se potřebuji otevřít? Co potřebuji do svého života více přijímat? Koho potřebuji přijímat? Koho jsem nepřijímala? Co jsem nepřijímala? Která bolest mi zakazuje vidět? Jaká bolest v těle, v srdci, v myšlenkách, v duši mi zakazuje vidět? Koho vidět? Co vidět? Tak, krásně zase nádech a výdech. Oči jsou stále zavřené. Přijímáme energii do podvědomí, do mozku, do mysli, do srdce, do duše, do těla. Nádech. Výdech, nádech, síla duše. Síla všech světelných bytostí, na nebe vzatých mistrů, andělů, léčitelů, učitelů, krásná síla světla, vědomí, průstup, ještě větší průstup do vědomí. I oči prostupují do vědomí. Oči vidí v mlze, oči vidí ve tmě, oči vidí v temnotě. Světlo, obrovská síla světla do očí, abychom i v temnotě začali vidět. Abychom propustili všechny staré emoce a pocity druhých lidí, kteří nás nevědomně drží, kteří nám nedovolují žít spokojený, šťastný svět, který si tvoříme svými myšlenkami, svými teďka pocity a emocemi. Rozhodni se, milá dušičko, co chceš vidět. Zdali chceš vidět strach a utrpení, nemoce a oběti, nebo zdali chceš vidět radost, lásku, důvěru, světlo a přijmout se tady a teď ve světle, v duši, v těle, v pocitech a emocích, které nás vedou do života ve světle, do života v radosti, do života ve zdraví, do života, kde máme zdravé myšlenky, zdravé své buňky, zdravé své DNA, zdravé tělo, zdravé srdce, zdravé oči, zdravý zdroj, který nás teďka otevírá. Ještě mu dovolíme otevřít svoje zrakové věmy, zrak, sluch, čich, mat, ale především dnes zrak. Uvolnit z očí bolesti druhých lidí, uvolnit z očí tíživé myšlenky druhých lidí, uvolnit z očí emoce a pocity, které jsme nepřijali. Regenerace mozku, buněk, DNA, uvolnění. Ještě ti více otevírám srdce a vědomí, mozek, mozková centra, oči, bolesti, strachy, podvědomí, nevědomí, vyčištění, vypuštění, vymytí, doslova vymytí mozkového centra, degenerování buněk, kde degenerují buňky, regenerace, koncentrace, restart mozku, restart zraku, otevření, propuštění, vyléčení, vypuštění. Stále si nech oči zavřené. Koncentrace na zrak, na oči, na informace, které proudí, na pocity, které proudí a na energii, která tě uzdravuje, která tě osvobozuje. Krásně nádech. Uvolníme hlavu, podvědomí, nevědomí, bloky, přijímat, dávat, žít, tvořit, milovat, radovat se. Koncentrace na oči.
Miluji své oči, miluji své buňky, miluji své DNA, miluji své předky a předkyně, miluji sebe, tady a teď, ve zdravém srdci, ve zdravé duši. Mé oči jsou zdravé, ve zdravých očích vidím zdravý svět. Zdravý svět, přeji si vidět zdravý svět, zdravýma očima, zdravou sebe, zdravé vztahy, zdravé pracovní oblasti, zdravé rodiče, zdravé děti, zdravé vnoučátka, pravnoučátka. Přeji si vidět zdravý svět. Jsem zdravá, jsem vyčištěná, jsem vypuštěná z nevědomí, kde jsem nemohla vidět zdravý svět zdravýma očima, očima lásky, očima Fénixe, očima Boha, očima božství. Kdy jsem svět viděla očima nepřijetí, všechno uvolňuji. Koncentrace, vypuštění, vyčištění, vyléčení, vymanění se z nevědomí, z nevědomosti. Vidět, léčit, uzdravovat, koncentrace, zdravé oči v rodině, zdravé oči v těle, zdravé oči v srdci, zdravé oči v radosti, zdravé oči, mám zdravé oči, mám zdravé buňky, mám zdravý vztah, mám zdravé tělo, zdravé emoce, zdravé pocity. Můj život je zdravý. Mé oči se rozpomínají. Má paměť se zotavuje, koncentrace. Vyléčení mého života. Vyléčení mého levého oka, mého pravého oka. Přijímám vše, co proudí. Přeměňuji, proměňuji, alchymie. Mám oči orla, které vidí svět z výšky. Dívám se očima orla, které jsou bystré. Vidím daleko sáhle, ale i krátkozrace. Dalekozrace, ale i krátkozrace. Oči orla mi umožňují vidět svět z výšky, z nadhledu. Lítám nad lesy, pralesy. Přemysťuji se z jednoho bodu do druhého v rychlosti. Mám bystré oči, bystrou paměť. Oči orla, oči obrovského, velkého, svobodného ptáka. Zdravé oči. Mám zdravé oči. Mám zdravou paměť. Mám zdravou duši. Mám zdravou lásku uvnitř. Beru si svou schopnost vidět. Vyčištění po práci. Vyčištění v nevědomí. Mám zdravý svět. Vidím zdravý svět. Vidím zdravou sebe, zdravou matku, zdravého otce, zdravé předky a předkyně. Vidím zdravé lidi. Zdravé děti, kteří si hrají bezstarostný svět. Já vidím, Bože, já tě vidím. Já vidím. Mé buňky se zotavují. Oxidační stres odchází z těla. Tíživé energie, tíživé myšlenky, tíživé bolesti, nepřijetí, lásky, nepřijetí, v srdci, v rodě, nepřijetí. Bolest se proměňuje ve světlo. Srdce se uzdravuje, oči se uzdravují, má paměť se uzdravuje, mé buňky se zotavují. Má ženská energie prostupuje. Jsem výjimečná žena, muž, jsem
Jsem v přijetí. Mé oči vidí svět z výšky, očima orla, očima duše, očima života, očima, zdravýma očima. Vidím svět zdravýma očima. Mohu ho vidět, mohu ho cítit, mohu ho vnímat. Mohu, Bože, já mohu. Já už mohu vidět svět z výšky, očima pravdy, očima nezatíženého člověka, který žil nevědomý. Vidím svět očima, pravdivýma očima, v uzdravení své duše, v přijetí své duše, přijetí orla v srdci, orla, který mě uzdravuje oči, paměť, sluch, zrak, čich. A já mu ze srdce děkuji. Propojuji se se šamanskými kmeny, léčiteli, učiteli, na nebe vzatými mistry, ale i se zemí, s vodou, s půdou. Tam, kde mé tělo degeneruje, regeneruje, prosím i velkou matku, matku zem, která mi dala toto tělo a schopnost vidět, aby stála při mně, abych si znovu rozpomněla, otevřela oči, otevřela zrak, aby mi dala život a sílu se vidět, tě vidět, vidět druhá, vidět zdravýma očima, očima orla, který mě léčí a uzdravuje, který mě zotavuje, vyčištění, pozáření, vyčištění paměti, koncentrace, všechna nepřijetí, všechny bolesti, všechny emoce a pocity odcházejí z mysli. Otevření se. Jako bych byla teď v Amazonii. Vidím indiánské kmeny, náčelníky, šamany a mistry. Vidím i zvířata, vodu, zem. Vidím jejich zázračné léčivé lektvary. Jsem s nimi. Teď jsem s nimi. Vědomně se s nimi spojuji. Sedí u ohně. Někteří sedí u řeky, u vody. A jeden šaman ke mně přistupuje. Dává mi sklenici s vodou, ve které jsou krystaly. Něco říká, zaříkává tuto vodu. Zaříkávadlo. Voda, která ti uzdraví oči. Která ti uzdraví oči, oko, oči. Která uzdraví druhé, kteří jsou s námi ve spojení. Beru si od něho vodu. Vemte si od něho vodu. A vypiji až do dna. Poděkuji této vodě, poděkuji šamanovi, poděkuji krystalům. Poděkuji léčivé síle a záměru uzdravit si oči. Uzdravit si zrak. Vidět. Znovu vidět. Vidět svět očima. Pravdivýma očima. Očima srdce. Očima duše. Očima lásky. Očima přijetí v srdci své duše. Pravdivýma očima. Očima na nebe vzetí. Očima matky. Očima otce. Očima mé matky. Mého otce. Uvolňuji ze sebe všechen strach, tíhu, stres, nedostatek, bolest. Uvolňuji nevědomé způsoby komunikace, mysli. Uvolňuji si v tento léčivý čas lásky, který si věnuji k uzdravení zraku, k uzdravení očí, podvědomí. Všechny bolesti, strasti, strachy, podvědomé bloky.
Budeme nadýchávat energii z kosmu, z vesmíru. Vědomě nadechneme a vydechneme. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Nádech. A výdech. Čistíme auru. Zacelujeme díry v auře. Čistíme zrak. Uzdravení očí. Uzdravení Otce na nebi. Uzdravení Matky na zemi. Volám i svoji vesmírnou rodinu, na nebe vzaté mistry, anděle, léčitele, učitele, lemuriánské bytosti, strážce, které jsou tady na ostrově, strážce, které jsou u vás ve vaší zemi, kde se léčíte a uzdravujete, strážce. Dovoluji své matce zemi, aby mě uzdravila, aby mi dala novou schopnost vidění, novou schopnost cítění. Dovoluji své unavené mysli opustit. Vše staré. Uvolňuji své mysli, uvolňuji své myšlenky. Dovoluji své matce dát mi nové tělo. Matce zemi, Otci vesmíru, požehnání, vidění, požehnání uzdravení sebe a ostatních. Požehnání Otce proudí do srdce, do těla, do očí, do zubů, do kostí, do svalů, do nechtů, do podvědomí. Uzdravující láska se vstupuje do očí, do oka, levého, pravého. Cítím ten kontakt s přírodou, s matkou, se zemí, s vodou, s půdou. Celkové uzemnění. Piju hodně vody. Kvantuji svoji vodu. Na uzdravení očí. Dávám do ní krystaly. Dávám je do sklenice. A vodu kvantuji na zázračné uzdravení oka, očí, duhovky, krátkozrakosti, dalekozrakosti, mého oka, mých očí, mých zubů, nechtů, svalů, kostí, kloubů, beder, jater, žlučníků, všeho, žaludku, střev, podvědomí a nevědomí, srdíčka, krku, mandlí, dýchací soustavy, nervové soustavy, kloubů. Odchází z těla vše, co potřebuji uvolnit.
A znovu si dáme ruce na oči. A svobodně dýcháme. Jsme v důvěře a víře. Jsme v životě. Jsme ve svém životě. Jsme v přijetí, jsme přijatí, milovaní matkou, otcem, zemí, půdou, vláhou, životem. Očištění střev, očištění očí, očištění paměti a koncentrace, očištění mysli, očištění. Jsme propojeni s půdou a vláhou, se zemí, s otcem, s matkou, se svojí duší. Prosíme o očištění metabolického systému, metabolismu, poruch spánku, poruch vidění, poruch zraku, zbystření, zostření, vyčištění, vyléčení, odpoutání starých časů. Přijímáme lék. Lék do duše, do srdce, do těla, do očí, do zubů a nechtů, do svalů a kostí. Koncentrace. Čistím, léčím, uzdravuji. Poruchy spánku, poruchy paměti, poruchy koncentrace, mozek, cévy, kapiláry, cévy, vlásečnice. Uzdravuj oči, uzdravuj podvědomí, uzdravuj myšlenky, emoce a pocity, koncentrace. Tak teďka všechno budeme stahovat z očí, vědomně. Všechno to bolest, to, co máme v očích, dáváme archandělu Rafaelovi, Matce Zemi, aby to proměnila ve světlo, v lásku, v nový zrak. Znovu vidět, ještě můžeme stahovat. Všechno to stahujeme z očí pomocí Fénixe. Předáváme archanděle Rafaelovi, ještě můžeme. A znovu se nadechneme, vydechneme, poprosíme o podporu. A ještě mi přichází afirmace, podporuji se, důvěřuji si, jsem ve vedení. Jak uzdravit své oči, oko, jak uzdravit svoji paměť, svoji duši v těle. Tak, měli byste se cítit lehčeji, sebevědoměji. Měli byste lépe vidět čistě. Měli byste přijmout více důvěry a lásky, více světla a hojnosti, více pravdy a pravosti. Nedělat si starosti, ale vidět radost, vidět světlo, slunce, zemi, vodu. Tak ještě budeme trošku s očima pracovat. Můžeme si je takhle vzít do rukou, podívat se nahoru, dolů, doleva, doprava, nahoru, dolů, doleva a doprava.
Tak můžeme udělat takovou jemnou masáž očí. Jemně očce. Mé oči znovu vidí. Mé srdce se raduje. Má duše se uzdravuje. Mé tělo se zotavuje. Děkuji svým očím. Děkuji sobě. Děkuji Bohu. Děkuji vodě. Děkuji zemi. Děkuji šamanům. Děkuji orlu. Děkuji. Důvěře a přijímám své nové já, své nové oči, které jsou naprosto zdravé, naprosto koncentrované na to, co vidí. Uvolňuje se z mého těla, z mého podvědomí. Vše staré, vše nevědomé, vše nepřijaté. A já dnes moc děkuji za tuto práci. Takže předávám všem, kteří chcete pracovat vědomě na svém zraku, na svých očích. Krystaly, které jsme používali v práci, si dejte do vody a nechte je ve vodě po dobu do rána, zase do druhého dne. Tuto nahrávku klidně dělejte před spaním, procházejte ji klidně měsíc, 21 dní. Dělejte ji opravdu vícekrát za sebou. A ještě bych doporučila pít vodu, takže vzít si nový krystal, do kterého dáte záměr. Tento krystal uzdraví a vyléčí mé oči. Moji dalekozrakost, krátkozrakost, mlhu, dočasné třeba i stárnutí očí, opotřebování zraku. Všechny mé myšlenky se budou uzdravovat a zrak se bude zlepšovat. Budu lépe vidět, lépe ostřeji vidět. Budu vidět pravdu, svůj život, lásku, radost, zdroj. Jsem ve spojení každý den, kdy dělám tuto práci a kdy se propojí s vodou ve své sklenici, kde mám zázračný krystal, který nabíjím. Takže po této práci poprosím vás, vemte si krystal, kámen a nabijte ho léčivým záměrem k uzdravení vašich očí. Všichni andělé na nebe vzatí mistři, léčitelé, šamani, zem, lemuriánské bytosti, všechna léčivá síla, energie bude s vámi a v průchodu do vědomí k uzdravení si vašeho zraku, vašich očí, vašich myšlenek, vaší duše. Takže je to opravdu krásná vědomá cesta, na které se potkáme a sdělíme si zážitky. Na této cestě je potřeba důvěra a víry a opakovat, procházet a dělat vnitřní práce. Nikdo to za nás nevyřeší, neudělá. Ani žádná operace, ani žádné brýle, ani to, že se smíříme s tím, že budeme nosit brýle a že budeme mít zostřené vidění nebo že se nám bude zrak zhoršovat. Je potřeba převzít zodpovědnost a jít do vědomí, vzít si moc a své oči si chránit, abychom krásně mohli vidět svůj život, svůj pravdivý život, tak jako orel, který lítá nad pralesy v jižní Amazonii, tak jako šamani, kteří umějí pracovat s bohy, s božstvím, dělají modlitby, rituály a jsou taky s námi ve spojení. Takže já vám přeji na vaší cestě v uzdravování očí jenom a jenom pozitivní výsledky, které si později můžeme nasdílet. Takže děkuji všem, kteří se k této práci uzdravení svého zraku, duchovního zraku, ale zraku fyzického ve fyzické podobě svých očí připojili. Děkuji a posílám tuto nahrávku všem, kteří věří ve vědomé cestě uzdravení sebe a chápou, že život je v jejich energetickém systému, život je v jejich vědomí a mohou ho vědomě tvořit, tedy mohou být ve zdraví, v mládí, ve vitalitě, v síle, v radosti, v životě, spokojení, šťastní, sami se sebou. Namaste, takže děkuji všem a kvantuji tuto práci do všech srdcí, kteří procházejí se mnou. Děkuji. Krásné dny.